dnešní motorizované době mnozí z nás denně usedají za volant svého automobilu a jezdí do vzdálených i blízkých míst. Pod náporem narůstající dopravy trpí povrchy vozovek čím dál více. Nelze se proto divit, když některé úseky silnic připomínají spíše autodrom. Letos získala úplně nový povrch Přemyslova ulice, která je významnou státní komunikací. Z místních komunikací dostala asfaltový povrch původně Prašná ulice u parku v Lobečku. Pro město představovalo vybudování této ulice investici 2,5 miliony korun. V průběhu roku byla provedena také celá řada drobnějších oprav na místních komunikacích, které provádějí pracovníci technických služeb města. Pane řediteli, podle jakých pravidel opravují technické služby místní komunikace? Technické služby mají zpracovaný plán vždycky na rok dopředu oprav komunikací. Tento plán de facto děláme sami na základě prohlídky a zjištění stavů komunikace ve městě. Potom opravujeme komunikace, to už jsou takové opravy na základě připomínek třeba občanů nebo nějaký havarijní stavy, kdy dochází k výmolům velkým, kdyby teda bylo nějaké nebezpečí, havárie nebo úrazů, tak tyto akce potom děláme jakoby mimo plán a snažíme se, aby ty cesty trošičku aspoň odpovídaly nějakému stavu. Vím, že to není ideální, ale snaha naše je, aby to bylo co nejlépe. Paní Kadlecová, víme, že technické služby opravovaly ulici v zahradách, ale objevili jsme nerovnosti na chodníku. Budete spravovat i chodník? O těchto nerovnostech víme. Byly způsobeny při objízdných trasách, při využívání firmy, která rekonstruuje ulici Přemyslovou. A bylo přislíbeno tento týden, že firma nerovnosti opraví do konce roku. Které komunikace budete ještě opravovat v nejbližším období? Jedná se o objízdnou trasu, což je ulice Čechova, Vrchlického a Chelčického, kterou teda po dohodě s firmou MAO opraví firmu. Jak by měla podle vás vypadat oprava komunikací? Víte, já si myslím, že každé město ví zhruba, kolik těch místních komunikací má. V Kralupech je to zhruba 55 kilometrů, nebo 50 až 55. Myslím si, že tento úsek by měl být rozčleněný výhledově a ve městě by mělo být určeno, že ročně bude stanoveno, že se opraví zhruba 2-2,5 kilometrů silnic. Pak při tom předpokladu nějaké životnosti silnice bychom zjistili, že během 20 let bychom ty silnice měli opravit všechny. Tudíž každoročně by měla být vyčleněna nějaká částka, která by zajistila obnovu určitého počtu kilometrů silnic. Sami jsme se přesvědčili, že v případě havarijní situace nějakého chodníku nebo komunikace zareagují technické služby velice rychle a na základě vaší telefonické výzvy závadu co nejrychleji odstraní.